Čahoj, mé jméno je Charlie Nekovský, tohle je pořád Games Over a já vás vítám u dalšího pokračování na hru Křižovatka Sphere. Máme tady druhé pokračování a nikdo mi nenapsal, jak se mám do tohohle sakra dostat. No, nevadí. Řekl jsem si, že si poradím jinak. Takže juknu na mapu a ne, nejuknu na mapu, juknu na nápovědu. Jo, to je přeskočit, aha, to nechci. Tip nemám, OK. Všechno, co máme. Máme tady nějaký diapozitiv, lano, který můžu s něčím spojit. Pak tu máme rukověď, diapozitiv ledu, tušku, nějakou lupu, pak tady něco a máme, jo, nějaký dva obaly, nádobku, jo, tekutý dusík, aha. A máme tady stetoskop. Stetoskop jsem chtěl použít tady. Ale to, jak si ztrácí veškerý smysl. Nevadí. Já bych se vrátil někde, kde byl ten krb. Což jsem zase zapomněl, kde to je. Kotelna. Kotla. To je ale zajímavý systém. No. My bychom potřebovali tady něco udělat, jestli tady vůbec něco jde. No, lepší to nechat tak, jak to je. OK. Tak v tom se zatím hrabat nebudem. Tady asi nic už vzít nemůžu, protože tady tolik nástrojů, netuším. Počkej, tady se mi zdálo, jak kdybych tady něco mohl vzít. Jo, tak to se mi opravdu jenom zdálo. OK. Takže si klikneme semhle a pojďme se podívat do kanceláře. Já si totiž nepamatuju, upřímně si nemůžu vybavit. Kde bylo? Myslím v knihovně. Debata hořící mince. Potřebuji lano. Lano mám. A jde to spojit takhle? Nejde. Nejde bohužel. Takže tu máme velkou smůlu. Vypadá to autenticky, no. Originál stojí celé jmění. Ty vole. Hele, tady... Já nemám prodlužku. Já jsem si vlastně bral, že jsem tam něco zapojoval v laboratoři. Správně, už si vzpomínám. Jenom upřímně fakt nevím, kam se máme teďka vydat, protože... Nevím. Přeskoč. Co bych tady přeskakoval? No možná ten stůl? Já nechci přeskočit. Já chci tip. Všechno mě zrazuje. Je to satyr. Někdo tady má hodně rád antickou mytologii. Tady nic nevymyslím. A ještě něco bylo tady, že? Jo, to je ono. Co kdybych tohle položil sem? To je? Deska zemského znamení. Jo. OK, už máme tip. Jít sem. Jo, to už mě posílal minule. Vypadá to, že někdo tady ty papíry nedávno pročítal. Já jsem nechtěl jít pryč. Jsem tady chtěl zůstat, ale... Já fakt nevím, jako... Jak tady s tím mám otočit, aby to dávalo... nějaký smysl. Že... Ať s tím otáčím jakkoliv. Možná bychom se mohli kouknout do poznámek, ale... Co o tom pochybuju? No, nemáme žádný poznámky, nic. Použijte 5 vámy a nastavte s pomocí šifrovacího obřího kola uprostřed heslo z poznámek. No jo, heslo z poznámek, ale jak? Logos. Dá se tady napsat logos. No. Já ani nevím, co to znamená, to logos, to je to nejhorší. L rovná se I, nebo K rovná se X. T rovná se H. Pro kontrolu Josh, Melanie, Nolan, Gregor. George, jo, hele. George, a dítích je tady 5? Tady jsou 4. Josh, Melanie, to nevychází. Melanie,
řekněme M. Noland, tady by měl být no, není. To může být tady, tady by mohla být ta Melanie. A s tím otočím, že jo, tak, Melanie. A kde byl tam poslední Gregor? OK, Gregor, to tady není. Tady je G. No jo, ale tady musí být... Shit, nevím, fakt nevím, jako. I, L rovná se I. Takhle. Já fakt nevím. Dáme přeskočit, fakt na tohle nemůžu přijít, je to fakt strašně těžký. Tak, co to tady máme? Jméno Josh Huxley, datum narození. Prvé výrazné telepatické schopnosti, které mohou být zesilovány nebo jinak upravovány. Poznámky. Tendence v experimentech opatrení často dostává ostatní do nebezpečí, musí být pečlivě sledován, OK. Melanie Brooks. No. Vykazuje jedinečné hudební schopnosti, včetně absolutního sluchu. Perfektně si pamatuje noty, šikovná v hraní a tak dále. Měla časté případy synestézie. Poznámky. V poslední době se zajímá nástroje typu xylofon. No. Co to tady máme dál? Téměř nepřirozená schopnost pochopit, navrhnout, doladit, opravit a měnit. Jakkoliv složitá mechanická zařízení. Poznámky. Za obrazem ukrývá trezor, i když v něm není nic zajímavého. What the fuck? Důvod zařazení telekinetické schopnosti, které vyřazují odbornou přípravu a dohled, kromě toho velmi bystrá mysl, poznámky, velmi zvídavý a inteligentní mladík. OK. Něco jsme si napsali. Jedno z dětí má trezor skrytý za obrazem. OK. Má na známce drobný nápis. Jo, a my máme lupu. My máme lupu. Jo, tady to nefunguje, přitáhnout tím. Tak. 21285063. Tak to bude nějaký heslo, samozřejmě. Napsali jsme si to na známce, jo, blablabla, OK. Takže jdeme se kouknout do pokoju. Chlapecký pokoj číslo 1. Za obrazem. Ten tady obraz nemá teda. Můžeme sem. A heleďme se. Jo, a my tady máme to heslo. 21, 28. Potřebuji něco speciálního, abych to otevřela. OK, máme něco speciálního. Tak. Ne. Tak, na druhou stranu. Dvou šedesátky. Opatrně, opatrně, fakt nechci, aby se mi to nějak pokazilo. Do hajzlu! Takhle, teďka si jedeme na 60. Ty v těch filmech to vždycky odevírají tak rychle. A je to. Nějaký... Nolande, zjistil jsem, že zahradník má za sochou kolouška na zahradě uloženou motorovou pilu. Můžete z ní získat benzín pro váš experiment. Oh. Hele, lepící páska. Chudáčci, není tu nikdo, kdo by je nakrmil. A to je možná dobře. Tak okej, okej. Co to je? No nějaký stroj asi, že jo. Tak, měli bychom si kouknout na zahradu. Kameny, sochy.
Počka, to nemusí být ono, park. Haha. Já než někam dojdu, ono to taky chvilku trvá. Tak kde to sakra je? Tohle nejde spojit? Nein. Škoda. Použij to někam. Hele, nemůžu to použít tady. Můžu. Prostě můžu hejbat. Symboly planet musí odpovídat tomu, jak to je uvedeno v poznámkách. Já v poznámkách nic nemám. No, tak aby to se dělo. Bohužel to asi tak nebude. Ty vole. No, kouknem do těch poznámek, ale já tady nic nemám. No. Nemám to tady napsaný, nevím, jak to mám nastavit. Kdybych aspoň věděl první čas, prostě takhle třeba. A pak už bych si to nastavoval, ale... Nevím, úplně kulový, že jo? Takhle to nepůjde. Takhle by to mělo být správně teda. Ale teď záleží, jak to musí být otočený. A tady to hlavně vůbec nesedí teda. Nevadí, necháme to být. Tyvo, já se tady fakt začínám jako ztrácet, ale brutálně. No dáme si tip, ať. No, zapomeň. Tyvo, ale fakt, že ne, já jako nevím. Park. Tady někde mám jí schovanou motorovku, tyvo. Tyvo, ta hudba, tyvo, já z toho začínám mít normálně noční můry za chvilku. Nebo ne, začínám mít, já je mít budu. Není čas na vysedávání, okej. Okay. A tady nebyl žádný slavík, že jo. No, to je velmi zajímavý kousek. Já upřímně nevím, co mám dělat tady s tím. Takhle to všechno pustím, to je úplně ideál. To je tak všechno. Co tam nemůžu položit, nebo něco takovýho, prostě Tyhle, kdyby mohla... Kdyby mohl být ten... Typ, hele, kam mě pošle... Jo, tady je! Tady to je satyr! Nebo já jsem to špatně přečel, ne, je to možný. Potřebuji do toho dostat benzín, že jo? Určitě. No, kde se můžeme kouknout po benzín? Laboratoř. Tady asi benzín nebude. Zadej heslo. No, to je moc dlouhý. Musí to začít na Z, Y nebo X, že jo? Tyhle, ona je to fakt jako těžká hra, tyhle, ona se to nezdá. Ale... Tady je... Že by do té věci mělo něco pasovat. No jasně. My tady nic takového nemáme. No. Je to fakt jako hodně takový matoucí, no, kam člověk může a kam ne. Ale sem bych se měl dostat s tou motorovkou. V pile není benzín. No. Klasik. Hlavně po ránu. Budeme potřebovat benzín. OK, jsme u auta, hra mi padá, nevím proč. Netuším. Toto jsme udělali minule, na to jsem to zapomněl. Nevadí. Tak, doufám, že mi hra nespadne, než dojdu zase semhle. Super, nespadla, je to dobrý. Tak.
jsem měl nalinkovaný, nebo jsem to vzal? Oh. Víc než jen klíče, abych se dostal přes... Cože? Jít tam se... Já bych jí zmlátil. Agent Purple. Co? What? Dveře. Super. Špinavé chemické sklo. OK. Zrkadlo. Ty, my jsme na farmě někde. Lopata, no. Super, to se bude hodit. Tak. Hák. Aha. Kde pak to je? Jo! Konečně. Tak už vím, co budeme dělat. A teďka tady. Mají tu velké zásoby. To koukám taky, no. Jak bláze. Co pak se to děje tady dole? Tu moc velká tma. Nevidím ani na krok. Super. The fuck? Zamčeno? No to ne. Hele, diapozitiv. Ty, my už jich máme jako celkem randál. Didat randál. A sirka. Počkat, teď já mám celý sirky, ne? Dokonce. Ne, tak už ne. Ale mám zapalovač jako. A dali mi sirku. Aha, tkanička. OK. No, to asi poteče. Budu potřebovat nějakou nádobu. Bude stačit tohle. Nine? OK. A co pak to máme tady? Ketchup? Plechovka, OK, plechovka se bude hodit sem. Nebude? S čím to ještě můžu spojit? Se zrcadlem a... Ty... No, prostě debil, no, jsem se uklik. Tak, co pak máme ještě tady? Páčidlo... Baterku. Velké baterie. Hele, ta se nám bude hodit určitě a já už přesně vím asi do čeho. Já mám takových plánů a nevím co dřív. Lace? The fuck? Jsem budu potřebovat... A mám tady ještě něco, s čím to můžu spojit. Nine. No tak do čeho to mám asi jako pustit? Mě. Je to zamčené, No páči... Hej, ona ne... No to ne. Tak to hořím. To ona to neodevře prostě páčidlem. Tak jo, na povědo, podaj. Nemůžeš, ty vole. Co se mi snad jenom zdá. Budu potřebovat ten benzín, ale... To do té plechovky nechce dát? Jo, nejprve ji musím odevřít a pak vylít, ale... Čím ji odevřu? Já otvírák tady nemám. Do čeho bychom to mohli dát? Taky ne. Tak co typ poradí? Ha, kluč? Tak to by mě napadlo, že to tam bude schovaný. No jo, ale mě napadá víc věcí. Kolik těch knížek máme, Hergot? Jo, a máme bombu. Super. Tak jo. Odevřem. Teď tam prý mám nalej benzín. Stačí. Teď bych měl vzít tohle a dát to do toho. Tak ne. Jak to bylo nakreslené? Jo, tkaníčku. OK. Tkaníci tam dáme hned vedle. Tak. Tkaníčku. Tak. A teď tam musíme dát tuto. Super. Poslední se rozpálím. No, a jsme venku. Hej, here we go. Máme baterie a máme lano. Já upřímně nevím, na co bych se měl kouknout dřív. Ale celkem mě zajímá, co je tady dole v té knihovně. OK, hoď tam.
Hoď tam. Nehodí. Fajn, fajn, tak dolů se nepůjde podívat. Půjdeme se kouknout do laboratoře. Mám baterii. Ta baterie by měla fungovat tady. Super. Co se to děje? Nic se neděje. Budu potřebovat heslo. Ještě budeme potřebovat heslo, OK. To zatím můžu vypnout, fajn. Když mi to nějak nepomáhá. Rozhodně novější než ty suchy venku. Super. Jdi sem. Jako. Počkat. Proč mě to posílalo sem? Jinak, by the way, sem bych mohl použít tuhletu blbost. Ne. OK, tak možná na ten vařič. Jo, super. Tak to fungovalo. To je dobře. Kolik těch diapozitivů už mám, sakra. Tady už to mám hotový? V kuchyni? Co? Jo, kuchyni už máme hotovou. Super. Ale co v té hale? Ztráty a nálezy, ale... Vole, fakt jako... Tady jsme nebyli! Tak jsem se sem sakra dostal. Musím zavřít okna. Fajn, to můžem. To můžeme hned vedle zařídit, protože já mám páku. Když máte nějakou páku, tak jste úplně v klidu. Projektor by měl být zapnutý. OK. Představujeme vám náš nově vynalezený super lehký materiál Volantium. Všechno o něm si můžete přečíst v knize Volantium. Tyto knihy jsou vyrobeny ze 100% Volantia. Spálením knihy získáte 25 gramů čistého Volantia. The fuck? OK, tak to máme jednu. Teď bych se chtěl koupit. Pro vítěze čtvrté vědecké soutěže byly vyrobeny 4 bronzové vyryté desky. Co když se spojí? No, já už přemýšlím krapet asi dopředu, ale asi to budu muset takhle udělat. Fajn. A poslední kousek? Mně přišlo teda, že jsem jich měl víc. Agent Purple, tak ty dusik. To máme. Volantium. 125 gramů volantia. Fajn. To jsme dělali ten pokus tady. Tady máme purpla a ještě se zbavíme. To já těch diapozitivů mám dost. Tohle se zbavíme ještě. A sem budu muset nasypat to volantium. OK, to nějak dáme. To není správně. The fuck. Ono je to asi zasraný, tak proto to tam nejde. Tak jo, my se budeme kouknout ještě sem. Že jsem objevil, že máme ještě další diapozitivy. Šuptám s ním. Znak rodu Venst... No, a jak s tím mám asi otočit? OK. To nějak zjistíme. Fajn, v pohodě. No, tak to jsem teďka podělal. Super. Věď. A potřebujeme ještě tohle. Já mám tady ještě další. Charles Wensterfeld věřil, že tato kombinace nebeských těles je šťastná. OK. Nechal proto vybudovat slavnou westernskou observatoř, aby ji mohl pozorovat. Takhle by to mělo být otočený. Fajn. Tak jo, to máme. To je paráda. Takže se tam půjdeme asi kouknout. I když na poprvé to ne. To by mělo být.
Takhle. Ne. Takhle. Já jsem nedával pozor. Ten kříž bude takhle. Rigor fagot. Takhle. OK. No, to bychom měli. A ještě musím otočit tohle, aby to směřovalo tam přesně. Já otočit tady s tím velkým kolem. Takhle by to ukazovalo stejně. Super, a teď už nasměrovat jenom ten kříž. No! A tak aby to mělo být. Bohužel to tak není. Tak. Krásně sedí, ne? Kdyby se mi to zdá. Jdi to takhle je dobře. Takhle to je dobře. No. Vláček z hrací skříně. Tady je hrací skříně, kde? OK. Tak, co ještě máme? Co ještě máme, co bychom ještě mohli zprasit? Jo, tohle to musíme spálit. A to bychom mohli spálit, když půjdeme na kampus a do jídelny a v jídelně. Tady bychom to mohli pálit. To není správné. Říkejte, že to není správné, když takhle to je dobře. Tak. Jedna knížka, druhá knížka. Třetí knížka. A knížky mi ještě chybějí, ne, neubej. Tak to je nemilé. Ještě budeme muset najít nějaký. Ajajaj. To víš, že to je správný, určitě je. Docela fajn místo předtím, než se to tady všechno rozmlátil. Tak, a ještě, jo, a ještě jsem se chtěl kouknout tady, jak jsme byli. Tak o kousek zpátky a tady Hanzoleva, jsme se nešli podívat. To jak se jmenuje ten, jo, Jacob, já už myslel, že se jmenuje Timmy. Někdo je v observatoři, určitě to je Jacob. Nemyslím si. Nemyslím si, že je tam dobrý nápad, bohužel. A tak ono se tam půjde tudy. OK. A tady něco může. Bohužel nevím co. Smutný. Vypadá to jako jeden z budovy. Samozřejmě mě to tam nechce pustit. Tam je něco září. Překáží to v cestě, no ale tak... Super no, takže se tam nedostanu skrz to, že... Ah, hergot. Tady už jsme byli. Co je tady? Co skrýváte tady? Zdá se, že tady chovali koně. Takhle. Tak odtam tady odejdu, OK. Jo, tak to neudělám. A co máme tady? Ty vole, to je teda ranka. Tak dolů. Zpátky dolů. Co nejvíc doprava, ještě, tak. Ještě! No. Nahoru, tak. No. Ty vole, to jde hodně stuhá, to už hodně někdo dlouho nemazal. Uf, no a... Ježišmarjo, tak to byl horor.
Tak, co jsme za to dostali? No, motiku, tyhle. Vám dám asi motiku. Hele, hele, vyrytá deska. To je jedna z těch desek, co? Mám najít, tady mám jednu ještě. OK. Aspoň zvířata byla krmena. Krása. Tady už to máme hotový, tady to máme všechno hotový. Paráda. Setkávací místo, no jo, ale... Já bych potřeboval vědět, co se to tam skrývá. Nevadí, nevadí, koukneme na mapu. Máme toho už celkem dost. Nerozklikávám ty blbosti. Jít sem. Jo. Tady přesně vím. No. Tohle to už máme. A tři ryby. Tak jak to uděláme? Tohle. Čtyři ryby, že? Já fakt nevím. Jsem fakt tak dementní, nebo? Ta žába asi bude muset být puštěná, ale... Že to je takhle debilně otočený. Já bych si potřeboval... Nepotřeboval, očividně nepotřeboval. Mein Gott. Jak my to tady uděláme? No ano, no. Ale co tam mám dát? Furt neříkáte, co tam mám dát? Tohle očividně ne. Lepící pásku. Ne. No, to už jsme zkoušeli. Co jsem tu... Fakt jsem přidělal motiku na zrcadlo. Co jsem to právě udělal? Teďka koukneme se do poznámek. Takhle to tak a přímo na to. Ty vole, já to dal, ani nevím. No. Nevidím nic, co bych tu teď měl dělat. Oh la la! Ty vole, to je fakt těžká hra, jak dement. To trošku přeháňka, ne lidi? Co já tady mám asi dělat, jako podle vás? OK, OK, jak chcete. Hotovo to? Jste hotovo, tak hotovo to. A... Jaký noviny? Tady ještě musí být někde něco, co můžu udělat. Je příliš daleko. A mám loď. Kontrolní panel. What? Je to taky hotový. To se nikdy nedozvím, co tam je. Nikdy. Zapal to. Hoď tam lano. Aktivuj to ovladače. Ne. Nic nefunguje. Co vám říká typ? Jdi sem. Tady už jsme párkrát byli a už jsem zjistil, že tady není co, co bychom mohli udělat dál. Super. Takže. Já se kouknu na mapu. Rozkliknu si to. Tady něco je. Tady něco budu moc aktivovat, ale... Co? Co je tím faktorem? Nevím, fakt nevím, no, tak jsme zase... Ach jo. Kdeže se nacházím? Já vůbec nevím teď. Tady, učebna, jo, tady něco máme.
knihovna. Ještě můžu jít tady dolů. Ale mě to nepustí. No a tady jsem to vypojil. To... Jaj. No. To jsem nechtěl. Že já nevím, co to je, tohle vypadá dost pevně. Určitě bych tomu měl pevně tla. Tak takhle! Tady asi bylo epicentrum výbuchu. Myslím si. Ale ne. Vozík, máme vozíček. Tak to bude super. Mě vždycky úplně spletou ty kroky, ty vole, jak já tady chodím. Někdo spěchal. Fajn, super. Protože máme tohle a máme chlapecký pokoj, knihovnu, halu, učebna. Prádelnu už máme hotovou. Nice. Tak a teďka k čemu mi bude ten vozejk? Tak to je nemilé, to je nemilé. Staraty a nálezy, ale já na to nemůžu nějak kliknout. Vodouřaté, policie! Nikdo nereaguje. Kluci jsou kluci. Tohle je pořádek, no tak... To neviděla tady u mě, hele. No. Pak to tu máme. Ještě. Gregore, vím, že Samantha v kotelně neuvízla. Schválně zlomila kliku. Chtěla tak mít dost času na to, aby něco ukryla. Je to něco kulatého a lesklého. Jay. Počka, tady ten kód mám. Teda já smůj tuším. 21, 28, 50, 63. Kolik jsem to řekl? 21, 28. No. 28. Jak to mám udělat? Pro otevření hrací skřínky musíte číslo uspořádat tak, aby jejich horizontální a vertikální i s diagonálním součtem byl totožný. Aby tohle vycházelo to samé, co je tady. No. Tady vychází 4 a tady už máme 8. Když to změním. To je 8, 9. To je 11. Zkusíme dát 11. To je taky 11. Takhle vychází 11 všude. A teď tady. To už mi nevychází o 2. Fajn. Ten nejmenší je 5. 8, 13. Super. 8, 8 je 16, to je 20. Vážně. 9. Taky ne. To je moc čísel. Že já se mám ozvu, až to bude hotový. Tak jo, jsme zpátky. A dal jsem to všechno snad na 17. Nevím. Pro otevření hrací skřínky musíte číslo uspořádat tak, aby jejich horizontální, vertikální i diagonální součet byl totožný. No, tak to mi nevychází. Ty vole. Jak, tady mám 17. Takhle mám 17, takhle taky. A teď mi tady vychází. Nevadí. OK, dáme přeskočit, protože to bych tady byl fakt rok asi. Počkat, a co po mně teďka chcete? Válec chybí. Myslíš tenhle? Tak co nám to hraje?
No. Co jsem se napsal? Další skřínka přehrála melody a přitom se dotýkala kovových plátků v tomto pořadí. 12, 2, 17, 5, 8. Co? Vidím odtud rybník, OK. Ah, tak tenhle chlapecký pokoj už mám. To je super. Ne. No to fakt nejde, jo. Shit. Alala, už jsem myslel, že to půjde. Bejvá, máme tady dost věcí, jako. Něco můžu tady, ale... Hračka ponorky. Really? Really? No, už je to všechno. No to ne. Co my tady ještě můžeme dělat? Vážně, co my tady ještě můžeme dělat? Fakt mě nic nenapadá. No, teď jsme dole, přičem jsem sama ani nechtěl, ale OK. Tak, jo, tady je všechno hotový vlastně. A ona tady urvala páku. A aby nám něčem zamezila, aby něco mohla schovat, něco kulatýho. No tady asi uděláme úplně prd. Fajn, super, a co tady mám asi dělat? Jako, ale jako fakt, co tady mám dělat? Rozbit to, třeba já nevím. Lopatu, vem to lopatu. Lepší nechat to být. Ne, proč to nechat být, jako, upřímně, co tady můžu použít? Nic. A stejně mě to sem pošle, ty vole, to je... Stejně zajímavý mechanismus, ty vole. Jako jsem inflatér, jo, což znamená plyn voda. Plyn voda sračky, ale v tomhle tom se nevyznám, těžce. Jako takový budíku, ty vole, jsem neviděl sám v životě, ty vole. Schválně si počkám na to nápovědu, co mi to ukáže. A zase mi to ukáže něco tady, že jo? Co? To ne! Ještě jsem na to přišel sám. Tak jo. Schválně. Kliknu si sem a ukáž. A jo. Tady jsem nebyl. No tak to jsem ale debil. Vypadá pohodlně. No! Tak pohodlný to určitě zase nebude. Co to tady je za ham? Co to tam schováváš? Xylofon. Kdyby sakra hrál na xylofon. Počka, teď jsem v horčiči. Jo, ještě tady něco můžu dělat. Já už se v tom začínám fakt ztrácet. Je to se mnou zlý? Hovno. Já jsem to viděl. To nemůžu, jo. Tak si to nech. Tuhle hru znám, něco položíte na papír a pak to překreslíte. Mám tušku? Mám vlastně. Tak. A teď tenhle. No, tak teda ne. Fajn, musím si to zapamatovat. Do příště si to musím zapamatovat, že to mám položený tady. Samozřejmě na to zapomenu, jako vždycky. Poslední kousek. Milý Dýničku, jsem provedla strašnou věc. Přesto za to necítím vinen. Aha, tak to je týpek. Nemohl jsem přestat myslet na to, jak jsem pokládal ruce na něco, co nepatří.
co patří jemu. Jedna věc tu bude se mnou, abych přes chladný kov cítil teplo jeho prstů. Další bude hluboko pod značkou srdce. Je mi to jedno, jestli někdo zjistí, že jsem ty věci ukradl z jeho pokoje. Chci, aby věděl, co opravdu cítím. Já to spíš psala typka, jako upřímně, ty si myslím, než nějaký frér. Aha, další knížka, super. No, a co mi tady ještě zmůže? Můžeme tady ještě něco? Ne. Už máme vyřízeno, OK. Ještě sem ho můžu. Na chajzli! No jo, no jo. Všechny jsou zamčené, ale my máme páčidlo, ne? Pletu se, o páčidlo už jsme na dobro přišli. Jo? Oh, finally. To není všechno, co jsme tady mohli udělat, ale mě to bohatě stačí. Já bych na to do příště fakt zapomněl, takže to rychle uděláme ještě teď. Jo, kresli baby. Tak jo, to je do té zahrady, stopro. Tak a máme to všechno. To jsou ty symboly skryté v desce. Fajn. Tak jo, dámy a pánové, pokud se vám tohle video líbilo, doufám, že ano, dávejte lajky, komentáře, odběry, navštěvujte moji facebookovou stránku, kterou najdete v popisku videa a já se na vás budu těšit u dalšího dílu. To je z mé strany vše a zase někdy. Čest!